Ok, borci, tady Martin Mašek, já vás všichni zdravím u dnešního nového videa. V dnešním videu se podíváme na reakce na vaše story. Po dlouhé době asi vlastně zareagoval, protože bych tuhle tu sérii chtěl dokončit, kam už máme miliardátý díl a chtěl bych udělat dvoumiliardátý díl, ok? Takže chtěl bych všechny ty kola vidět, prozkoumat, protože když už jste mi poslali to kolo, takže se fakt nebojte, tuhle tu sérii chci dokončit a dokončím ji. Zapíšu si to do Goals 2022. Ať tuhle tu sérii dokončíme, takže mě určitě všichni můžete podpořit lajkem, borci, odběrem, že ten, kdo uvidí svoje kolo v tomhle videu, přesdílejte to na svůj Instagram, označte mě tam a já vám to pak repostnu, nebo vám určitě odpovím, zareaguju na ten příběh, protože budu velice rád. A všichni, kdo měli kolo už v nějakých reakcích na vaši stroje, napište dolů do komentářů já. Kdo už prostě to má za sebou, kdo už viděl svoje kolo, protože já si myslím, že hodně lidí to kolo ani nevidělo. A doufám, že hodně lidí. A ty, jestli jsi to už poslal, ale ještě si v tomhle videu nebyl, tak do komentářů napiš, poslal jsem, OK? Really, kámo, poslal jsem? Co jsi to vymyslel? Jdeme dál. Já tam zkusím si to pročíst a pak projít e-maily, kdo se na mě furt kouká a koho bych třeba dal do předních řad, OK? Ale nebojte se, ještě tam mám přes 300 e-mailů, takže třeba přes 300 z vás tam furt má kolo. Což je nevěřitelný, 300 a už jsem udělal třeba 12 kámo videí. Nebudu dál okecávat, jdeme na videjko, můžete dát like, odběr, followat mě určitě na Instagramu Martin pomlčítko masekk. Ta série byla docela dost oblíbená, takže to jdeme znova rozzářit. Jdeme na to, díky, že mě podporujete a sledujete, jdeme na to. Máme tady první kolečko, je to nějaký endurko, v tomhle videu podle mě budou docela dost MTBčkařů, jo, protože jakoby nekoukám se na ty fotky, nekoukám ale z náhledu, když to vždycky stavu z toho e-mailu, tak tam trošičku zahlídnu kouskem. Můžeme vidět, přesně nepřečtu, co to je za značku, jako na BMSu bych to asi odhad, jo, ale tady to fakt jakoby nepřečtu, ale vypadá, že to je krásně naleštěný. Borci, co jezdíte na velkým kole, napište dolů do komentářů, bike, jenom napište bike. Jestli mám třeba napsat Jakubovi Venclovi nebo někomu, kdo by mě zkusil provést nějakým bikeparkem, někdy bych si zkusil půjčit kolo a až by se třeba Jakub uzdravil, tak bychom mohli zkusit dát nějakou session a uvidíme, co z toho bude. Tady máme další vlastně velký kolo, zase asi nějaký endurko, klasika, tohle to asi není tak kvalitní úplně jako tenhle ten bad boy, ale taky to vypadá docela na pohodičku, dotkámo na pump tracku nějakým, pump track hezkej. Napiš mi dolů do komentáře, kámo, jestli se na to koukáš, kde tenhle ten pump track je, docela to vypadá dobře. BMX shop, kámo, tak to bude asi pro mě někde na Slovensku. Krťák určitě, že jo, odpružená vidlice, vzadu nic, takže něco jako na slope style nebo něco takového, že jo, bylo hezký. A kámo, mě se jakoby osobně vůbec moc dobře na těch kolech nejezdilo, jak jsem byl vždycky zvyklý na to BMX, kámo, tak to bylo takový pomalý, těžký, nemohl jsem se třeba narvat tyve do kondoru, nebo když jsem chtěl dávat trno. Proč se nahýbám tyve trno? Tak to bylo takový horší, no. Ale jako jinak. Kolo za mě vydal tak 7 z 10 proti triky. Pedály má vždycky červený takový, aby si prostě na ten telvip viděl. Takže dobrý. OK, máme tady další BMX shop, takže nějaký Slovák. Co to je za kliky, kámo? Jsou nějaký jednodílnovky, viď? Tyhle drapák vzadu, brácho, to máš do bahna, že jo, asi. Takový, je to takový levnější kolo, se mi zdá, nebo asi určitě. Parádní drapák je docela. Ale hlavně, že máš kolo, kámo, a hlavně, že jezdíš. Rám máš, kámo, docela hezký, to se ti musí nechat, to si, jestli jsi to dělal sám, tak. Rám hezký. Univerzum fotku. Univerzum, co to je, ty vole, za slovo. Máme tady prostě pro fotku při západu slunce. O tebe sedačka mám ji taky, akorát teda v té Galaxy verzi, tohle je taková ta vojenská. Takových jako 5 bodů z 10, není to úplná voňavka, ale je to takový střed. Protože to je z takovýhle úhlu, no, že úplně jakoby tam nevidím všechny ty komponenty, ale je to určitě sériovka nějaká. A tuhle tu nabu, tu jsem měl taky, kámo, na G2. Nemá sériovka, tak kámo, tyhle ty kola jsou dobrý, za tuhle tu značku jezdí vlastně hodně profi street riderů. Takže tahle značka byla testována vlastně těma nejlepšíma. Tu značku jste mi taky hodně posílali, borci. Tyhle, tady ještě ten koncák, ne? To si to asi nesundal, že jo, ten plast toho. A vypadá to tyhle nějaká, jakoby taková polovovoňavka bych řekl, protože třeba ta sedlovka, ta je úplně, kámo, čerstvá, se mi zdá.
Trošku jako odřený to je, ale dobrý, ty jo. Máme tady, tyhle, tohle, kámo. To vypadá kruto přísně docela. Tyhle, to musí mít zdvih. Vždycky jsme řešili, kámo, v parku, když tam někdo přijel na, s kolem na downhill. A jaký máš zdvih, brášku, jaký máš zdvih? Napiš mi dolů komentářů, jaký máš zdvih. 110 nebo 80, nebo já už ani nevím, co se tam dává. Tohle to nalevo, kruto přísný kolo, kámo. Napravo, to je jaký G-to, hele, G-to mám taky dole vlastně. A jako kruto přísný kola, fakt jako dobrý. Krasotinku na gauči, kámo, teda tačí nějaký check casting, nebo nic. A být prostě kolo, musí dostat pětihvězdičkový hotel, že jo, na gauči. Suprovka, vypadá to dobře. Brakeless, takový street ridey, takže street řiditka. Jako docela dost podobný kolo, kámo, taky buchta, řidla, takovýhle tyhle ty rohovky. Jaký street rider, protože 4 pegy jako parkový jezdec úplně nevozí. No možná jo, vlastně Dennis Anderson, to je street rider, park rider, talentovaný, multitalentový čávo, treseter. To má mašina, kámo, od Saburu si. Máme tady dál nějakýho dirťáka, CTM-ko, taky na podku, ale fakt tomu jsem vám skoro nic neřeknu, protože se v tom absolutně nevyznám. Ty vole, zase nějaká voňavka, kámo. Jo, tyhle ty kola se mi dost líbí, jako fakt, KTV, to je kurevsky drahý. Kdyby tady byla nějaká firma, která by mi ho třeba půjčila na nějaký pojezd, nebo jenom na videjko, tak mi určitě napište na můj Instagram. A to by byla pecička, kámo, content a měl byste nějakou reklamu. Ní sněhem, kámo, převodník, fialovej, to je určitě free for ride, jo. Taky napiš dolů do komentářů. Rand řidla, ty jsem si chtěl kupovat, nejsou úplně tolik kvalitní, ale jakoby pro začátek držej. Kolo v pohodě, brášku, doufám, že hrotíš. Máme tady další BMX, peklostroj. Taky třeba 5 z 10, je to takový střed prostě, jo? Je to střed mezi začátečnickou úplně nějakým cheatem, mongusem, pak máš jakoby zlatý střed, třeba polo, složenina, anebo prostě skládaný brutalost kolos. Ale to jsme tady měli párkrát, jakože fakt prostě brutalost bajkos. No třeba tyhle, tohle to vypadá jako docela dobrá, dobrá skládačka, kámo. Hele, hangover kliky, ty jsou starý, kámo, ty už se podle mě ani tyhle neprodávají. A Eigenkram, kámo, tohle se kolo mi připadá úplně povědomí, jak, nevím, kdo by na tom jezdil třeba na závodech, že by ho někde viděl. Už bych dal třeba 7 z 10, kámo, moc jakoby ten Eigenk, když jsem se projížděl na tom rámu dřív ještě, tak byl takový velký, jako no, dost. Takový, ale já jsem byl vlastně malej, tak proto asi mi to úplně nesedělo. Red Bull, bráško, Red Bull dává křídla Saburosa sériovka. A to vypadá dobře, kámo, prostě voňavka, no já si myslím, že novější voňavka nějaká, týpek to třeba může mít rok. Jedeme dál, kámo, Mutiny, Mantiny, Mutiny, tyve, vůbec nevím, jak se to čte, ale kámo, Mutiny, tyve, pamatuju si, že když jsem začínal jezdit, tak jsem to hrozně chtěl, kámo, tuhle značku, ale hrozně. Nebyly lováky a cash, aby jsme všichni byli fresh, se kámo umí zahrát velký divadlo. A tohle se mi líbí, kámo, je to voňavka. Ten rám se mi líbí, kámo, není vůbec poškramaný spláště, taková streetová mašinka. Tohle z toho tyve za mě dostane tak 8 bodů z 10. Bych to měl jako sekundární kolo, třeba nějaký streetový. Flybike, hezký, flybike seriovky, kámo, vždycky jsem vám ji doporučoval a vždycky vám ji doporučovat budu, protože flybike je jedna ze značek, který ty seriovky má prostě kvalitní a dobrý. Za tuhle seriovku bych dal třeba 7-8 bodů z 10, úplně v pohodě. OK, máme tady další nějaký velký kolo. Moc se s tou nevyznám, musíme zrychlit, ať to nemá 20 minut to video, ale za mě tohle to kolo, líbí se mi, taky je krásně vyleštěný, nebo to aspoň vypadá v té tmě. Takže je to sériovka určitě, je to určitě sériovka, je to vyleštěný krásně a dobrý. Ty vás si to Borec dostal na Vánoce. Wheel People a zase vojenský pláště, tyhle dobře to docela ladí, kámo, gripy, pedály, pláště, žlutá barvička, dobrý. 6 bodů. Z 10. A tady máme i drivera, kámo, dokonce, pořádního ridera. Doufám, že furt jezdíš, kámo, doufám, že tohle to vidíš. Zdravím tě, všechny zdravím vlastně. A kolenko dobrý. Jo, a tady nějaký gang. Gang, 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 přední brzda.
A zadní Peggy, kámo, tyhle ty, jsem rád, že si tuhle tu fotku poslal, protože chci říct, že takhle ty Peggy v životě nemějte, jo. Protože oni jsou nějaký Peggy, který se akorát montujou vlastně na tu osičku tam. A to je největší shit a vůbec nevím, jak to takhle můžou prodávat, ty vole, protože akorát se ti, buď se ti ta osička zlomí s celým s tím Peggem, anebo se ti vohne, že pak třeba nepovolíš ani šroubíš to, takže na tohle si dávajte bacha. Pedálu? Jsou tam pedály, nebo jsou, jo, jsou tam. Sorry, já jsem to špatně viděl, červený pláště. Abys byl vidět, kámo, že v tom parku, až tam bude ty 50 riderů na těch závodech. Eklat Ram, za mě dobrý. RHDčko, klasika, buchtička, oh shit. Zimní láska, kámo, nějaká zimní zamilovaný focení v lese. Dobrá šťáva, bráško. To se mi taky líbí, až na ty pláště, teda tyhle si pláště úplně nemusím, ale to už jsem říkal v několika videí, ale je to můj subjektivní názor. Subjektivní kritika. Hezký, ale jakoby líbí se mi to, tyve, ta sedačka, to jsem tam mýval taky, kámo. To je jak to úplně rveš, že jo, nahoru, dolů, tak to prostě, tyve, jak, kam se to až dá přiblížit ústý. Older sériovka, je vidět, že to je naleštěný. Káfek není vlastně odřený od špalku, takže to musí být nějaká voňavka novější. A mezi top značek, co teď vlastně vychází na povrch, nebo už vyšla, takže to older za mě, když si budete chtít koupit to older, dobrý, teď předám k těm sériovkám, který doporučuji i to older. Oh yes, tady ještě u pana doktora, že jo, na tom, na operačním sále. Dobrý. Tyba motorka, máme tady motorku po dlouhé době. Beta, tak v motorce už se vůbec nevyznám, bráško. Jezdil jsem motokros, když mi bylo asi 11 nebo 10 let. Možná ještě méně, já jsem měl jako 65 Kawasaki dvouták. Tady máme nějakou, nevím co, to je jakoby normálně asi horskáč, ne? Který ho mám taky. A hlavně, že jezdíš. Ale kámo, ty si pamatuju, s tím se, když jsi dostal dovoleně. Mám mrtvej na 3 roky a mohl si skončit. Až na ty pedály, kámo, se mi to kolo docela líbí. A až na to vyfouknutý přední kolo. Doufám, že jezdíš, bráško, doufám, že si to spravíš a bude to zase dobrý. OK, to older, tyve, to je ten Kian Riley, ne, Ram. Riley, yes. Největší zabiják, tohle kolo se mi líbí, to older, tyve, je vidět, že tu značku máš rád. Big up, bráško, pokračuj. Za mě je kolo dobrý. Ta žlutá se tam trošku rve s tou růžovou a s tou fialovou, ale jinak jako good. Ale nezáleží, kámo, jaký máš barvy, ale jak na tom hrotíš. Další velký kolo. Za mě dobrý. A na podíčku přijdeme dál. Zase vojenský pláště, je vidět, že to jakoby máte v lásce, tyhle ty vojenský plášť, hlavně co se týče street riderů. A tyhle hezký smajlíček. Yes, biker, tabletop. Dobrá fotka, dobrý stůl, OK. Další sériovka, kámo, která patří k trošku k těm horším, ale absolutně s tím nechci říct, že aby si skončil na kole nebo něco takového, to vůbec ne. Akorát prostě ty to možná bude trápit časem, určitě kliky. Ale první rok, půl rok by to bylo v pohodě. A doufám, že ty Peggy máš jako normálně za matkou, jo? Že to nemáš na ty ose hlavně. To vlastně posílala jedna holčina a napsala k tomu, posílám ti babské kola nebo něco takového. Takže asi nějaká Slovenka. A za mě dobrý, já už jsem to prohlížel vlastně na tom e-mailu. A dobrý kola. Je vidět, že máte styl holky a to je dobře. Junkride, yes. Big up za tuhle nálepku, že asi taky nějaká sériovka, přišlo ti to, že jsi to nesundal, ale dobrý, 5 bodů z 10. Tyva, yes, kámo, Mafia Bike, tato barva se mi líbí, kámo. Jako kdybych si ještě skládal nový kolo, tak bych možná chtěl takovouhle barvu, akorát, že ten rám místo 10, tak stojí třeba 15, což money, bro, věžení. OK, tohle to už jsem asi někde měl, hodnotil jsem to, prostě starý bike. Okay, máme tady skate, kámo. Tohle je asi možná nějaký prototyp třeba nějakého českého skatera, protože tady je Ambassadors, občas se na skateový videa koukám. Deska dobrá. Přišel jsem taky, že si koupím nějaký skate a zkusil bych nějaký videjko. Tak uvidíme do budoucna. Tak jo, borci, tohle bude všechno pro toto video. Já děkuji za vaše zhlédnutí, tohle video bude mega dlouhý. Akorát jsem chtěl prostě, aby tam bylo co nejvíc kol a takhle to budu dělat furt takhle dlouhý, protože chci, aby se tam vešli všichni. Takže si mějte fanfáru, dělejte, co vás baví a můžete dát like, odběr a určitě do komentářů dejte tam přes 100 komentářů. Jen tak for fun, víš co? Proč ne? Dělejte, co vás baví. Nový rok.
už jsme ve čtvrtce novýho roku a já jsem vydal pár videí, takže od teďka už to bude jenom lepší. Kdo by měl zájem o individuální tréninky se mnou, určitě mě kontaktujte na tomhle Instagramu a můžeme se domluvit vlastně třeba jednodenní trénink nebo tak. Těším se na vás, na všechny. Peace.